Horní, vnitřní dáš pro... Tak to teď spoj a rozeběhni se. Krstu. Tímto muži budou své vystoupení v požárním útoku provádět s požárním strojem PS8. Je to jediná osmička dnešní soutěži a budeme zvědaví, jak tato osmička pracuje. Pracuje, Martine. A druhý pokus, když se zabýváme těmito páru. Startováno. Neudaří. Ještě 20 let, jo. Takže prozatím jsme viděli na požárních útocích 1.18, 2.19, 1.20 a budeme zvědaví, jak to bude pokračovat dál. A jedu důchodku. Tím samozřejmě nemyslím